paní Voráčová Kresta. Návštěva paní Voráčové nás příjemně překvapila. Je to příjemná paní, která byla velmi milá. Je to rodačka z Vendavy. Narodila se přímo ve svém domě 10.6.1936, kde bydlela se svým dědečkem, významným malířem Aloisem Bauchem. Dlouho se ve Vendavy nezdržela, protože už ve 2 letech se odstěhovala do Bystřice pod Hostýnem. Bystřici navštěvovala německou školu, kde neměla žádné kamarády, protože ji nikdo nezaujal. Proto, aby mohla chodit do české školy, musel tatínek oběhat mnoho úřadů, ale nakonec se to povedlo. V české škole se Kristě hodně líbilo. Ve vinařské škole, kam se vrátili v roce 1947, si našla německou kamarádku Ingrid, kterou učila česky. Do vinařské školy chodili děti více národů. Nejvíce Kristu štvalo, když museli se spolužáky o sběrných dnech chodit po starých německých domech a sbírat papíry, které nebyly nic jiného než německé knihy, noty, noviny a jiné archiválie, které by nám dnes mohly mnoho říct. Nenávist vůči Němcům cítila Krista z mnoho stran. Cítila se jako černá ovce. Krista a její rodina žila ve Vidnavě v poválečné době velice skromně. Dostávali lístky na potraviny v hodnotě asi 60 korun. Takhle poválečná doba byla pro všechny hodně těžká a složité mezilidské vztahy se pomítají dodnes. Přesto všechno Krista základní školu úspěšně dodělala a po střední škole se do Vidnavy vrátila jako zdravotní sestra. Pracovala na vojenské dětské ostravovně, která už v dnešní době neexistuje. Později se vdala, odstěhovala se do Jeseníku, kde bydlí dodnes. Dnes se paní Krista zajímá o umění, historii a ráda překládá německé texty do češtiny. Ve svém bytě nám ukázala pár fotografií obrazů od svého dědečka Aloise Baucha a něco malého dědictví po něm. Překrásné hrací hodiny, které nám paní Krista pustila. Udělali tečku za naší návštěvou. Dokázali bychom poslouchat paní Kristu celé hodiny, protože její vyprávění nás hodně zaujalo, ale všechno jednou musí skončit. Paní Kristě přejeme hodně zdraví, aby své vzpomínky vyprávěla ještě dlouho dětem jako jsme my. Děkujeme moc.